Před samotnou junglesovou svatbou se určitě mrkni na jungles.cz. Máme tam skvělý kryty na mobil, mikiny a hlavně trika, takže mrkni na novou kolekci, jestli chceš být Jungles Family. Hej, džungli, jedeme! No a mami, co máme vlastně teďka v plánu? Jedeme do banky, musíme vybrat prachy! Hele, nevybíráme ty prachy nějak často. No tak jo, museli jsme si koupit tyhle super čupr motokáry! Dobrý, jsme tady. Hele, ty motokáry mě fakt totálně baví. Miluju Brookhaven update a tohle to tam prostě sedí. Nemůžu nešenou souhlasit, samozřejmě. Jejda, co to je za virgla? Pane bože, mami, ta motokára je zrovna nová a ty jsi mi to musela napálit. Ježišmarja, umíš parkovat nějak jinak? Ne, já jsem chtěla hezky takhle do vzduchu, aby si ty přední kolesa odpočinuli. Však oni od rána dřou jak blázen. A nic, jdem to teda vybrat. Tak jo, aspoň konečně zjistím, jak to funguje v bance. No, nikdy jsem to úplně nedělal. Mami, to musíme tady k tomu bankomatu. Časně asi, abych ti taky nějakou tu kartu založila. Čupneš tam kartu, ale pozor, musíš tam dát tu růžovou. Tudle, růžovoučka kartička, teď se ti posypou prachy. No, tak dobře, mami, schválně to udělej, to mě zajímá. Dobrý den, pane, omlouvám se, že tady vyrušujeme. Máma mě totiž učí vybírat prachy. No, to je docela pozdě, na to, jak je ten kluk už starý, no ale tak co? Da, prč, tak co je ty mergle? Vidíš, moje děti to mají snad rozflákaný. To tam mám jako tu kartu narvat já. Říkám, funguj. Tak, dobrý, dala jsem tam tu kartu. No a prachy nejsou. Počkat, jak je to možný? Hej, můžeš mě sakra vysvětlit, ty pošťáku. Jak to, že mi to nehodilo prachy? Ale paní, to se asi pletete profesi. Já nejsem pošťák, já prostě pracuji v bance. A mami, a zkontrolovala jsi na bankovním účtu, že máme dostatek peněz? Že už cca 2, možná 3 roky nechodíš do práce a ty peníze jako na ten účet nebudou chodit sami. Ale prosím tě, ty bůračky vždycky něco udělají, proč jsi myslel, že to dělám? Tak to vybereme trošku jinak. Navolvi sakra ty prachy a dělej ty jeden švýcký automate. Pane bože, paní, vy jste se snad zblázila. Jste tady v bance, jsou tady všude kamery a tu sekiru okamžitě zahoďte, nebo si budeme myslet, že to tady chcete vykrást. No a to se máma ještě nepochlubila, že jsme zrovna dneska koupili tyhle nový motokáry, který stály fakt jako hodně. Mami, nebyly to náhodou naše poslední peníze? Já doufám, že ne, jinak jsme teda totálně nahraný. Ale tak pan tady pošťák nám poradí. No, kolikrát vám to mám říkat, že... Ach jo, však ono to je zbytečný, počkejte. No, koukám se tady na to. No povídej, povídej. Já začínám být trošku ve stresu. Mama mě totiž chtěla poslat na tábor a mami, jestli nemáš ty peníze, tak mě to štve, protože to měl být youtuberský tábor. Neboj, my to tady s panem Berglem vyřešíme, že ano. Tak jo, mám tady teda bankovní účet junglesový mámy a máte tam přesně, to je divný, však tam máte nulu. Bože, co Bergle, jak to myslíš? Ty seš možná nula, ale já nulu nechci. No, to jsem si přesně myslel a jsme totálně v háji. Mami, jak teďka uživíme náš barák? To není sranda prostě bydlet v baráku, to je elektřina, plyn. Jak to teď zaplatíme? No, já nevím, tohle se mi ještě nikdy nestalo. Pane bože, to vypadá, že budou zadluženy. No dobře, podle údajů dokonce dlužíte bance, takže to uděláme jinak. Henry, jsi tady? Potřebujeme vyřešit nějaký finance. Ale jasně, kámo. Aha, už to vidím. Takže tady nám někdo dluží 2000 robuxů. Nebojte se, já se o to postarám. Mami, to vypadá jak nějaký vymahač. Hele, my s váma nechceme mít nic společného. No dobře, možná dlužíme peníze a vlastně prachy nemáme, ale zas tak chudý nejsme. Máme barák a tyhle luxusní super čupr motokáry. Tak seš blbej, teďka nám to zabaví. Co? To přece nemůžou. Podle zákoníku 18 paragrafu 6 můžeme s vaším majetkem momentálně nakládat, jak chceme. Takže ty motokáry jsou momentálně majetkem téhle banky, paráda. No, když se tak na to koukám, už je to takový trošku otlučený. No a jsem tam nějaká bouračka, to bude tak na těch 2000 robuxů. Já si myslím, že když zabavíme ty motokáry, tak to mají pěkně vyžehlený. Ale stejně jsou na nule, takže si myslím, že se brzo uvidíme. Já, mami, máme problém, musíme okamžitě se na nějaký peníze. To znamená jedno, já musím do práce místo táboru a ty to stejný. To slovo naplně snáším, bo jako práce, já zase poblíju. Mami, prostě půjdeš zpátky do kavárny, to bude v klidu, budeš tam zase normálně rozlívat kávu, to nebude tak hrozný. Jo, je to prostě tak ekologický, když nemáte peníze, tak prostě začnete pracovat. No jasně, když si vzpomenu na tu svoji super práci. Tak je by úplně špatně, já nechci zpátky do práce, doma mít akorát práci. A já jsi zase chytla pracovní záchvat, tak my radši už půjdeme. A pojď, mami. Hodně do ty motokáry, růžová bude mi dobře.
No to ani sakra nemyslete, ty motokáry už jsou naše. Ach jo, mami, hele, půjdeme. Když já zaklepu těma nožkama, je mi šoufér. No budeš si prostě muset zvyknout, že teďka na tom nejsme úplně finančně dobře a že asi budeš muset do práce. To snad ne. Žongli, ale tak jako navíc, teďka jsme ten dluh splatili a všechno bude v pohodě, ne? Já doufám, a my už jsme doma. Tak jako promiň, ale už by se mohla probrat. Dobrý no, tak aspoň, že nám teda nesebrali barák, zas tak špatně na tom nejsme, ne? Prosím tě, náš barák, ten nám nikdy nevezmou. Tohle je ten barák. Tak jo, dlouho jsme se neviděli. Šéfe, pozor, je to Junglesova máma, na to bych si dával bacha. Já se umím postarat o kohokoliv. No nic, mami teda, já si zatím pěkně zahraju na počítači a musím se trošku uklidnit z celé situace. Přišel jsem o svoji oblíbenou motokáru a to jenom protože máma prostě není finančně gramotná. Co jí v té škole učili? Vlastně o penězích se tam asi moc neučí, je spíš hudebka, která je fakt v životě důležitá. Nazdar, miláčku, tak jo. No, mezi tím, co tady pařím, tak byste mohli třeba dát like na video, protože už mám nachystaný mikrofon na další luxusní video. Třeba 2000 lajků nebo 3000, no však klikej, dívej, jak se to tady množí. Tak, spodní patro už máme hotový, to ještě vyvrakujeme pěkně ty pokoje. Jasně, šéfe, bude tady určitě něco cenýho. Kolik vlastně teda dlužej prachu? No, tečka nově, prej dlužej 200 tisíc, to už je docela dost, takže prý se zabavuje celý tenhle barák. Sakra, když jsem říkala, že tenhle barák nám nikdy nevezmou, co teď budu dělat? Tiri, tak jo, možná bych si měl dát ještě sluchátka. Jo, sluchátka nandaný. No, nedělej sluchátka promývaly, takže to musí mít prostě tady takhle jak lidi, když už mám nahoru, no co mám dělat? Tak a ještě tenhle pokoj, Tenhle počítač musíme okamžitě vzít. Ten má minimálně cenu 2000 robuxů. Ukažte, šéfe, ty jo. Herní počítač. No tak jo. Hej, mladíku. Teďka pěkně z toho rejdi. Tiri, jo, paráda. Teď tady hraju s noobem. Co to sakra má být, tak ona nás neslyší? Tak jinak. Tiri. A takhle, co? Počkat, kde to je? Hej, tady jsem měl před chvílí kompl. A co tady děláte vy? Tak jo, šéfe, odnesu to hezky do auta. Hele, je mi líto, mladý. Ale tenhle barák už vám nepatří. Jste zadlužený až po uši. Počkejte, já vás neslyším. Uf, už mám sundaný ty sluchátka. Co jste říkal? Že jste vlastně úplně v háji. No počkejte, my už tam jako nemůžeme. My jste nám to zapáskovali. Samozřejmě, že ne. Tenhle barák už vám bohužel nepatří. No paráda, to jste nám jako vystěhovali úplně všechny věci. Dokonce tvoje růžový oblíbený kufry. Ale všechno bude pěkně tady do toho auta. Možná na dvakrát. Tak. To bude super. Tak. A další. To vám nedovolím. Bohužel podle zákonníku mi nemůžete odporovat. Tenhle barák je technicky za to náš. No co máme teďka dělat, když budeme jak bezdělci? Ne, já rozhodně odmítám být nějakým bezdomovcem. Můžeme se přece nějak domluvit. My si to odpracujeme. Je mi líto, ale takhle to nejde. Celý barák se teď zabavuje. Jongli, neboj, já to se soudcem domluvím a budeme mít za chvíli barák zpátky. No, jsme úplně nahraný, Jongli. Mami, a co je tohle? To si jako postavila. Šmarja, to vypadá jak nějaká... Tohle je jako náš nový barák. No, Jongli, stačila jsem se postavit aspoň nějakou noru, ať máme kde bydlet. Takovouhle tady prostě dlouho nevydržíme, no. Mami, já odmítám bydlet tady v tomhle, to je kupa roští. A navíc se tady vejde jenom jeden člověk. Hele, já nevím, nemůžeme se prostě infiltrovat k nějakému milionáři. Dívej se tamhle. Ach jo, ti si určitě skvěle žijou. Určitě mají víc peněz, než potřebujou. Ano, moment, já dokonce vím, kde to je. Tak, tenhle plán půjde takto, ale nejprve to budu muset zosnovat celý plán, potom si, no a je to. Jo, Jongli, to půjde. Jaký plán, mami? Já jsem to říkal jenom obrazně. Jsme teďka bezdomovci a bezdomovcema už asi zůstaneme. Nemáme vůbec žádnou jinou šanci, než se tady z tohohle vykopat. I když nemáme barák, tak jsme stejně v mínusu 20 000 robuxů. Neboj, to jsem zrovna promyslela, žádný strachy. Teď se dostaneš do milionářské rodiny. Je tam taková jedna kočička, no neboj, všechno ti vysvětlím. Co? Mami, já nechci žádnou holku. Ty mě pořád spíš nějakým holkám a já odmítám. Jongli, teď jsem to tady naplánovala, takže mě do toho nekecej. Navíc pro dobro nás to musíš udělat. Nemůžeš si vybírat smůla. Mami, a jak mě asi chceš dostat do milionářské rodiny? To je nemožný. He, jsem Junglesova máma. Vybavím to, neboj. Jo, no nic, tak jako peněz mám víc než dost, tak se asi zastavím tady na jídle. Oha, Jongli, to je on. No, mami, tak je super, že si tady odhadla, kdo je milionář tamhle toho baráku, ale co my s tím? Teď počkáme, až se hezky napapká. No a potom uvidíš, hehy. Buď ve střehu, kamaráde. Mám to tady krásně naplánovaný. Ve 14.00 většinou obě dva. Potom se staví
Co? Mami, já ti vůbec nerozumím. To je dobře. A sakra, zase nestíhám. Ale za tu skvělou mňamku to stojí. Šlápnu na to, polet tam plyn. Tak, šmejdiček už jede. A co to, sakra ženská? Co to? Ale já za nic nemůžu. A sakra, paní Goste, úplně v pořádku? Ježišmarja, máma tady normálně jako naplánovala to, že jí srazí autem. No, teďka nevím, jestli to nafingovala, nebo je to pravda. Co mám teďka dělat? Mám zavolat rychle záchranku. Udělám cokoliv. Šmejde, ty jsi normálně srazil, měla jsem tam drahý nákup. No, ale ne. Dívejte, tady máte 2000 robuxů a budeme dělat jí, jako že se nic nestalo. Takže ty tak. Hele, ty prachy si moc ráda vezmu, ale spíš bych chtěla, no prostě, jestli by můj syn nemohl jít na rande s tvojí holčinou. Jsme taky z milionářské rodiny, takže víš co, bude to sedět. No já nevím, to se musí přece rozhodovat moje dcera, nemůžu tady přece zařizovat nějaký randička, takže se nezlobte. No to máš pravdu, takže ne. Děkuju za prachy, no a teď jdu na policii to všechno na práskách. Ne, počkejte, já nechci mít žádný problémy. Navíc dělám nějaký nekalosti. Dobře, paní, zkusím teda domluvit to rande. Co byste na to řekla, kdybyste zítra se synem přišla? No, vidíš, majdičko, že si umíme domluvit. No dobře, zítra tam klidně budem. Já taky, teda snad to dcera pochopí. Hlavně, když nikdo nezjistí, že jsem tady srazil nějakou ženskou, to bych měl problém, jedu. Počkej, cože, mami, ty jsi mi teďka jako zařídila rande s dcerou milionáře. Jako nevím, jestli to je cool, nebo já nevím, i aspoň pěkná. Jungle, tak to mi upřímně nezajímá, jestli je pěkná. Mají hlavně pěkně moc peněz. To je důležitý, nemyslíš? Teď jednou bude stará bába, už to bude jedno. Co? Mami, tak to já teda vůbec nesouhlasím. Já chci, aby se mi líbila a abych se do ní zamiloval. Jo, to jo. Ale oni mají tolik peněz, že se spíš zamiluješ do těch penízek, hele, v klidu. Teď tě hlavně musíme dát trošku dokupy, chápeš? Aby se si zalíbil. Co? Co je na mě špatný, jo? Mám super dinský oblek, vypadám podle mě úplně skvěle. No, oni si myslí, že jsi milionář, že bysme to měli jakoby nějak hezky zahrát. Tak jo, džungli, tenhle salonek ti na dokupy. Mami, víš o tom, že jsem kluk, já nepotřebuji do nějakého holčičího modního salonku. Musíš vypadat jako milionář, takže je milý to, ale dáme tě do pucu. Ježíš Maria, mami, co se to děje? Ale nic, staráme se ti hezky ohřívu, tak jdeme dál. Tak, zastříhneme hezky ouška, opláchneme tak. Mami, já si myslím, že na to to není, myslím, že je to na umývání vlasů. Ticho, tak a teď už tě jenom doladíme, no, vidíš to, konečně vypadáš k světu. Co? Teď vypadám úplně stejně. Ježišmarja, celou dobu si mě tady upravovala, já teda nevidím žádný rozdíl. Nebo napište mi do komentářů, ale já tady fakt jako nic nevidím. Ale prosím tě, to vidí jenom holky. Jsme přichystali a jdem na randíčko. Dívej se na ten palác, džungli, musíš fakt jít oslný čarmem. No a mami, myslíš si, jakože když s ní budu chodit, tak budu mít její peníze? Ale džungli, už zítra tě čeká s tou holkou svatba. Ona o tom teda ještě neví. Co? Ty jsi snad úplně zbláznila. Já rozhodně jako žádnou svatbu nechystám. Ani neplánuju. No ty sice ne, ale já jo. Teďka dělej, jdeme. Už jsem to domluvila. Já teda nevím, ale téma mě úplně přeskočilo. Nemáme dostatek peněz a ona vymýšlí už fakt úplný blbosti. Hele, já jsem tě slyšela, dívej. Tohle je taká rata overgla. No, to teda vidím, no, parádní. Hlavně musíme to zahrát celý přesvědčivě, že jsi bohatý. Tak jo, teda paní, jak jste si přála, tak vám představuji moji dceru. Moje dcera Rachel. No vidíš, jak je to pěkný jméno. Rachel? Já se toho jména úplně bojím. To zní, jak kdyby mě chtěla ublížit. No, je to zase jenom jméno. Právě. Navíc je moc pěkná Rachelko. No jo, představuju ti džunglio. Je, džungli, ty jsi pěkný. Já jsem teda čekala něco horšího. Většinou ty boháči jsou tak škaredí. Ale to by to docela sekne. Mám na tom velký podíl, zlato. Od rána ho pucuju, ale nebudu se chlubit. A pst, mami, to jí neříkej. A jo, já tě taky strašně moc rád poznávám. Rachel, Rachelko, ježiš, no prostě tě rád poznávám. A tak jo, to jsem teda ráda. Hele, nechceš vidět můj pokoj? Mám ho celý v růžové barvě. Jo, džungli, to je ta pravá, to už vím teďka. Růžová barva, no tak to všechno podepisuje. Takže svatba bude přesně za... No měl bys si pospíšit, už nemáme tolik času. Hele, víš co, měli bychom fakt někam jít. Mámě už totiž úplně z tebe přeskočilo, jak je z tebe hotová. Takže půjdeme asi jinam. Co mám jako dělat, měl bych se té mámy zbavit, já nechci žádnou svatbu. Ty jsi schválně chtěl tady schovat za rohem a my jsme si pusinkovali. Nemám s tím problém. Na to je moc brzo, nebo není? Já nevím, já jsem se nikdy pořádně s holkou nelíbal. No tak, dej sakra to hudlele, nebo ti jednu plácnu. Jo. Já jsem hnedka úplně šťastnější. Víš co, teďka bychom mohli někam jít. No a napadá ti kam? No, já se do toho
nechci úplně montovat. Ale tady jsem vám napsala adresu, jo? Běžte určitě tam a já si jdu popovídat s tatínkem. Ahoj! Ty jo, ale tak na druhou stranu, jestli nám máma třeba zařídila nějakou restauraci, tak pohoda. Jako říkala, že svatba je až zítra, ne? Jestli to teda není kec, ale ne, to bude určitě ono. Tak jo, rád ti teda vezmu, jenom nemáte nějaký auto? Ale jasně, můžem si počít prej tačkovou limuzínu, on má ještě 8. 8 limuzín? Tak jo, klidně. No ty vado, nechci nic říkat, ale jsou bohatý, můžem si půjčit limuzínu a ta holka je pěkná. Já jsem docela spokojený, mama mi vybrala fakt pěknou holku. I jakoby nevěstu ještě nechci, ale holka je to skvělá. Tak džungli, já jsem tak natěšená, jsem zvědavá, co to bude. No já upřímně taky, mama říkala, že je to překvápko, tak se dej. Já jdu dozadu, to bude paráda. Tak jo, teď se jenom teda budu držet adresy a zkusíme tam vjet. OK, hlavně vám to nepoškrábat. Ale to je jedno, tato má dokonce osobního lakovače. Ježišmarja, oni mají snad úplně všechno. A tohle bude vadit? Úplně v klidu. Tačka má dokonce osobní šrotiště aut. Tak to je dobrý. Tak Ráchel, a jsme tady. Nějak mi to nevychází, proč je tady kostel? No já nevím, já jsem čekala je třeba nějaký balonky se srdíčkama nebo něco takového. Ale už se to chystá. Opa, jedný a ještě tady druhý, tak. No a pojďte novou manžele, teda budoucí novou manžele. Pojďte pěkně dovnitř. Co? Mami? To zní jako superová akce, tak já jdu do toho. Počkat, ona jako asi nechápeš, že to máma myslí vážně, že? Ráchel, máma myslí tu svatbu jakoby úplně vážně. Ale prosím tě. Tak, berete si zde přítomnou, blá, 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 uši sakra, dej hudlaná, čus, ať to můžem podepsat. Svatební papíry, čekaj. Mami, na mě je to moc brzo a navíc si myslím, že Ráchelka stejně asi taky nechce takhle spěchat, když je to pěkná holka a má celý život před sebou. A ne, že se tady přece zakope s nějakým mývalem. Tak jsem šťastná, že konečně budu mít nějakého pěkného kluka. Vždycky jsem měla nějaký škaredáky. Tím pádem je rozhodnuto. Prohlašuji vás za muže a ženu. Teda mývala a ženu. Dělej polipí sakra. No tak jo. A počkat, ty jsme jako manželé. Já to teda jste, jupi. A konečně jsme to rozlouskli. Já mám radost, konečně mám manžela. Hele, upřímně, džungl, si mám s tou fakt velkou radost. Myslel jsem si, že Ráchelku nikomu neprodám, ale dívej se, nakonec se někdo ukázal. Jo, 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 mami, ty jsi tady nějak usadila, co mám teďka dělat, už můžeme jít domů. Džungli, teď bydlíme tady, díky té svatbě v klidu. Běž za Ráchelkou do pokoje a můžeš jít spát. Co? Teď my se neznáme ani 24 hodin a budu s ní jako... počkej, vlastně jsme manželé, že? No však jo, hej, v klidu, úplně půjde. No, já úplně v pohodě nejsem teda. Ráchelko, prý mám jít spát tady, doufám, že ti to nevadí, na mě je to taky všechno hrozně brzo. Ale vůbec, já teď půjdu do koupelny se odmalovat, mám na sobě totiž hodně make-upu. Tak jo. Hodně make-upu? Počkat, a jak vypadá bez make-upu? Ne, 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 počkat, jak se to říká, nekupuj zajíce v pytli? Co když bez make-upu vypadá úplně jinak? Co, s holkou se má totiž začít chodit, až se vedle ní ráno probudíte? Teďka nevím, jak vypadá bez make-upu a možná to bylo celý skem nebo něco. Co? Počkat, ty jsi jako přes ten make-up schovala i ten pupek a počkej, co? A jak to myslíš jako? Konečně jsem si udělala tu stahovací gumu, co mě stahovala to břicho. No, takhle vypadá normálně. Jo, to je paráda. Ona vypadá jak dělová koule. Jo, hele, já jsem hnedka zpátky, jo? Klidně. Já si jenom popovídám s mámou, ty si zatím lehni. A sakra, do čeho jsem se to upsal? Vzal jsem si holku, která vypadá najednou úplně jinak. Mami, můžeme na chvilku? Džungli, zrovna jsme při podepisování celého majetku. Že se staneš teďka právoplatným majitelem tady celé budovy. No, dělej, mami. No co je sakra, co ti nás popadlo? Nezvážili jsme jednu věc, ta holka vypadá teďka úplně jinak. Odmalovala se a nějak to všechno vylezlo ven. No jo, zvykej si, kamaráde, skemy jsou teďka všude. Už to máme stejně podepsaný. Tohle je tvoje nová manželka, vykrošená. Počkej, co? To snad nemyslíš, mami, vážně. Ne, tohle je konec. Rozešla se se mnou a jediný, co můžu, je skočit dolů. Když se se mnou rozešla holka, tak už nemá smysl dál žít. Je na čase to ukončit. Počkat, co to? Co je to za šílence? Ne, ne, pane, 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 jste v pořádku, co se děje? Proč jsi skočil dolů? Rozešla se se mnou, můj život už nemá smysl. Počkej, co? Ty jsi zrovna skočil z takový výšky jenom kvůli tomu, že jsi s tebou rozešla holka? Já se nebudu smát. Proč jsi šel za mnou? Já jsem specialista na nabalování holek, poradil bych ti. Bohužel tohle už bylo dávno prohraný, bylo to fakt bez šance. Nikdy to není bez šance, když si řekneš Jungle Sovi. Okamžitě bych ti poradil a tvoje holka by byla zpátky. Ne, už je stejně pozdě. A co tady máme? Oh ne, počkat,
Smrtko, ty jsi přišla pro něj. Nemůžeš ho přece ještě odnést. On chtěl skočit jenom kvůli tomu, že se s ním rozešla holka. On ale neví, že jsem tady já a já mu klidně pomůžu. Ne, počkej, jak to myslíš? Skočil dolů, pravděpodobně má zlomenou páteř a já si ho odnesu. No ale tak to není, říkám. Chtěl skočit jenom kvůli tomu, že se s ním rozešla holka. Ale kdybych tady byl já, tak to všechno zachráním, protože bych mu řekl, jak se balej holky. Jsem totiž specialista na nabalování holek. Ty já specialista na nabalování holek? Jak ti mám jako věřit? No však se na mě podívej, na moji luxusní postavu. Je jasný, že po mě holky letěj a vím jak na to. No dobrá tedy, máš 24 hodin na to, aby si zbalil jakoukoliv holku v Brookhavenu. Jo, a když se ti to nepodaří, tak umřeš. Poši co, to si mám také zahrávat za životem kvůli holkám? No vlastně to je normální život a 24 hodin, tolik, tak jsi mi mohl dát 23? Dobře, tak 22. Jo, počkat, to jsem neměl říkat, ježišmarja, teďka jsem si stál 2 hodiny úplně zbytečně. No dobře, beru, klidně, to bude hračka. Tak jo, hodně štěstí, za 22 hodin. Počkat, tebe si beru sebou. Ne, počkat, nechte mě. Tak a pamatuj, Jungle si, jestli nezbalíš žádnou holku, dopadneš stejně. Fuha, tak tohle bylo drsný. No ale jako na druhou stranu skákal sám, já jsem to nemohl stihnout. Nemám čas teďka zdržovat, musím rychle za mámou a počkat, tímhle mi máma nepomůže. Kdo mi pomůže s nabalováním holek? Jsem v tom asi sám. Poběžím rychle domů a musím sepsat nějaký seznam holek, který můžu jednoduše zbalit. Proč se to zbalím nějakou, která bude ráda, že s ní chodím a bude to jistotka. Ale mám zase 22 hodin, to je strašně moc. Možná bych si mohl ještě zahrát na počítači Roblox. Paráda! Počkat, já jsem se tady nějak zasekal. Kolik mám? Už jenom 20 hodin? No dobře, měl bych se už fakt pustit do toho. Jde mi o život a já tady blbnu. Měl bych jít okamžitě balit nějaký holky. Já, to je paráda! Hele, mami, jdu ven. Mám přesně 20 hodin na to, abych zbalil nějakou holku. Jinak je po mně. A cože? Jak myslíš po tobě? Co to byly žunglí? Mami, jak říkám, 22. Vlastně už jenom 20. Mám přesně jenom 20 hodin na to, abych zbalil holku. Přicházela mi to smrtka. Jestli to nezvládnu, tak je po mně. Jungle, jak to máš potřeba specialistu na nabalování? Mami, však stojí tady před tebou. Já jsem specialista na nabalování holek. No, jak myslíš? Dobře, až to pokazíš to rande, tak za mnou přijď. Co, jak pokazím rande? Mami, už teďka to mám jasný, že tu holku zbalím. Tak jo, měj se. Už teďka je jasný, že to rande celý pokazí. Tak jo, vezmu si nějaký snadný cíl a to je samozřejmě cukrářka. Často k ní chodím na zmrzku a vím, že po mně totálně jde. Mám momentálně 20 hodin na to, abych zbalil holku a už teďka vím, že první oběť je jasně zbalená. Moje oběť se nachází přímo tady v cukrárně. Už tamhle obsluhuje samozřejmě zmrzky. No a můj úkol je jasný. Dá si co nejvíc zmrzliny. To je úplně jasná nabalovačka. Ta holka je už teďka moje, protože si dám tolik zmrzliny, že ji totálně zbalím. No ahoj, Jungle si, co si dneska dáš? No ahoj, Alžbětko. To je jasnačka. Dneska si dám určitě tady tu bubble, pak čokoládovou. Nejlepší bude, když mi dáš úplně všechny. Pane bože, to je prase. No dobře. To je paráda. Tohle už je třetí zmrzlina a blíž se dostávám k té holce. Za chvíli bude zbalená. Mňam, ta zmrzka je fakt výborná. Tak, Jungle si, bude to ještě něco? No jasně, teďka bych ti rád. No, ježišmarja, teďka bych tě. Co se to děje? Proč je to břicho tak habruje? No, omluv je. Ježišmarja. No dobře, tak jsem to možná s tou zmrzlinou trošku. Ježiši, přehnal. Takhle to nepůjde. No dobře, jsem úplně marnej. Nikdy jsem holku nenabaloval. Asi jsem trošku kecal. Machroval jsem tady před smrtkou a teďka mi jde o život. Momentálně mám už jenom 18 hodin. To jsem tak dlouho tady lízal ty zmrzky. Já jsem úplně marnej. Dobře, nerad to dělám, ale asi budu muset jít za mámou a zeptat se nějakou radu. Však má nějaký zkušenosti, ne? Nahazuju ultra rychlý speed mode a valím za mámou. No to je parádička. Mami. Ale koho to tu máme? To bylo rychlejší, než jsem si myslela. No mami, ty jsi říkala o tom, že by si mi ráda poradila. Já jsem totálně marnej. Mami, já fakt opravdu nevím, co mám dělat. Nemůžeš mi teda poradit, jak zbalit tu holku? Sil jsem za 3 tuny zmrzky a stejně to nepomohlo. No dobře, sedám do káry a jdem tu nánu zbalit. Dobře, mami, dobrý nápad. Nic jiného mě nezbývá. Máš, mami, nějaký zkušenosti s nabalováním kluku? Ne, vůbec, ale tu zvládnem. Co? No proč bych si dělala starosti? Však mám tebe. No, mami, radši půjdeme. Takže Jungle, pravidlo číslo 1. Mami, co? Nabalování holek má nějaký pravidla? No jasnečka, pravidlo číslo 1. Vždycky zbalíš holku na večeři. Aha, to jsem nevěděl. Tak to zkusíme netka. No jasnečka, děka, kdo to tady ťukrá? Takže tamhle ta Marunka. Mami, tam je Alžběta. Pozví prostě na večeru, to je jasnečka. Tak jo, mami, díky moc. Nebo já vás budu sledovat. Mám si vysílačku. Dobře, vezmu si teda vysílačku a zkusím jí pozvat. Ty krása, jsem totálně nervózní. Alžbětko? No ahoj, ty si chceš ještě přidat nebo co? No upřímně ani ne. Co to, mami? Mě si nevšímej, já tady nejsem.
Pane bože, nás tady sleduje. No Alžbětko, já bych tě hrozně rád pozval do restaurace. Nechtěla bys? No určitě ráda půjdu. Ty krásu, to je statější, než jsem si myslel. A to bude určitě tím, že vypadám naprosto skvěle a fit. Teda myslím. Tak já zavřu krám a jdeme. Ha, paráda. To máma je skvělá, ona úplně ví, jak to chodí. Ty naživo ještě lepší než za tím pultem. Palíme do restauračky, známe jednu fakt luxusní. To se budeš divit. Tak Alžbětko, byla jsi už tenhle nové luxusní Brookhaven restauraci? No ani ne. No tak se pojď podívat, mají tady docela dobrý kuchaře. Žanglí nevejry a pozví na něco. No dobře Alžbětko, sedneme si a dáme si teda nějakou mňamku. No tak tohle je trapas, máma to nějak bez tak pokazí. Žanglí, já s ním určitě cokoliv, jenom jsem alergická na ořechy. No jasnačka, neboj se, ořiškovou zmrzku si tady nedáme, v klidu. Hele, něco objednám, podívám se tady na meníčko. Ty krásu, totální tady wafle. Hele, paní kuchařko. Ano Žanglí. Mami, prozradíš mě, co se mi nechceš pokazit rande? Žádný strachy, takže dvoje wafle, bude to hnedka. No dobře, jo. Jestli mi tohle máma pokazí, tak jí to fakt nedaruju, protože momentálně mám už jenom 16 hodin. Ty krásu, to už není moc času. Nejprve ochutnou, že ty wafle jsou dobrý, jo, to jim bude chutná. Dej vám ty wafle. Snad nevadí, že jsem si kousnula. Pane bože, to je hrozný rande. Alžbětko, tak dobrou chuť. Dobrou chuť ty ráno, já valím. Mňam, ty wafle jsou výborný. Mňam, jo, musím uzat paní kuchařka, sice se do toho kousla, ale jinak jsou fakt dobrý. Co do toho dáváte? Rozemilu ořechy a udělám z toho wafle. Cože? Ořechy? No, že jsi neříkala, že jsi alergická na ořechy. Určitě jsi říkala něco jiného, že jo? No, já jsem říkala, že... No, co to? Mami, to snad je moje první rande a ty jsi ji zabila. Moje oblíbená zmrzlinářka Alžbětka. A je po ní? Jungle, ještě zbylo, dáš si taky? Já si srandu, mami, proč tam dáváš ořechy? Ještě výslovně říkala, že je na ně alergická. No a mám po restauraci, to jsem mi dneska otevřela. No tohle, mami, problém, přijde na tebe hygiena. A další věc je, že mám už jenom 15 hodin života. Ach jo, a tahle holka se mnou už asi chodit nebude, když si ji odkráglovala. Ale Jungle, víš přece, že v rybnici je spoustu ryb. Co? Mami, ale mě se líbila za prvé Alžběta a za druhé nemůžeš tady jen tak zabít holky, s kterýma chci chodit. Budeme to tady muset uzavřít. Tak Jungle, už jsem to tady zapáskovala. No a musím asi najít jinou holku. No fakt super, doufám, že zavolala z policii. No to se musí. Pane bože, to snad ne. Mami, jdeme, se píšeme nějaký seznam holek, na který mám aspoň nějakou maličkou šanci, že je zbalím, jo? No tak to bude hodně těžký, Jungle. Tak jo, mami, tak jo, tak jo, mám to. Momentálně jsem sepsal seznam holek, který se mnou určitě budou chodit. Radši jsem jich sepsal víc, kdyby náhodou, fakt jenom náhodou, to první rande nevyšlo. Ale za mě tohle je tutovka. Dobře, tak hodně štěstí, ahoj. Počkej, mami, já to sám nezvládnu. Však jsem ani nevěděl, že mám holku pozvat na rande nebo do restaurace. Prosím, pomůžeš mi. Pane bože, dobře, koho tam máš napsanýho? No, první v seznamu je ale prosím tě. Myslíš, že ji dokážu zbalit? To zvládneme úplně stadě. Ona má ráda akci. Fakt, já si mami pamatuju, že jsem ji jednou odpalil na skokánku a byla na mě naštvaná. To bys taky jenom, že si odpalil špatně. Věř mi. Dobře teda, jdeme teda za, ale prosím tě. Mami, co tady dělá to auto? To je té holky, zbavila jsem se radši důkazu. Trošku mi přijde, mami, jak kdybys byla teďka vrah. Ale to ti jenom přijde, jak to měla hlásit, že je alergická na ořechy. No to je pravda. Dobře, ale prosím tě, vždycky je na náměstí a houpe se na houpačce. Půjdeme tam a mami, udělám teda, co říkáš. No a když to uděláš, tak je tvoje. No dobře, mami, budu si teda držet tvých instrukcí. No to bys jel mladej. Dobře, Žongli, tady zastavíme. No já se teďka vystoupím a je to na tobě. Co? Jak to mám udělat? Žongli, totálně jak černou, jak to znáš? Dobře, mami, jdu teda na to. Tak to nebude stačit, budu to muset vytunit. Jo, tohle je jiný level a myslím si, že na tohle určitě bude každá holka. Ale prosím tě, jsem tady. Ne, ahoj, Žongli, co ty tady? No ahoj, rád bych tě pozval na rande. Ne teda, že by mě zbývalo už jenom 12 hodin života, to vůbec ne. Ale spíš kvůli tomu, že jsme si dlouho nevyrazili. Ne, to je paráda, konečně si to taky napadlo. Ty jo, ta máma se ví jak na to. Koukám, že to chlapeček zvládl. Já vím jak na to. Tak jo, ale prosím tě, držíš se? No jasně. Tak jo, let's go, jdeme to rozjet. Prosím, jsi šílený. Wow, máš to přece ráda. A to ti řekl kdo? No, neptej se, kdo by mi to říkal, je to přece jasný, juhu. Tak teďka, bum. Je šoufl. Však se ti to líbí, ne? Taková akce a totální šílenosti. Já mám radši klidný život. Jaký klidný život, dívej, bum. Dívej se, a teď to nejšílenější. Já bych radši přestala. Ani náhodou, haha. Teď to totálně rozjedeme. Bum, bum, paráda. Tak co, ale prosím tě, líbí se ti to? No, ale tím, že jsem s tebou do toho šla. Aha, takže to nestačilo, chápu. Takže to chce asi ještě víc akce. Ty jsi úplný blázen. Jo, nejsem blázen, jenom vím prostě už jak na tebe. Já jsem nikdy nevěděl, že máš ráda takovou akci, juhu. Na Jungle, ještě chvíli, pozracím se. Chápu, musím na to ještě víc šlápnout. Neboj se, teď to bude epický jump. Ne, prosím, fakt to ne,
Ne, nenechám. Juhu! Ty brazo, bum! A teď ještě bum! Tak co na to říkáš? Fuj, víš přece, že tohle nesnáším. Fuj. Já nevím, tohle jako na ní funguje, nebo teď je naštvaná? Ale víš co, jestli tohle mělo být jedno z těch tvých blbých pranků, tak tě na to fakt neskočím, čau. Tak já nevím teda, mama říkala akci a ona tohle? Možná jsem jenom špatně poslouchal. No nic, ale prosím tě si teda odškrtávám a zkusím někoho jinýho. Každopádně bych měl jít za další holkou, protože momentálně mi zbývá už jenom 10 hodin života, což už jako není moc a musím se okamžitě pospíšit. Myslel jsem, že zbalit holku je teda o hodně lehčí. Takže máme další v seznamu, byla Josefinka. Tak to jsi váhy, chlapče. Proč váhy? Josefinku znám, vím jak na ní. No právě džunglí, ta má přeci ráda dukátky. I jak to myslíš dukátky? No však víš, jak to myslí, musíš být lovatej, jinak s tebou nikam nepůjde. No to je pravda, vždycky po mně něco chtěla. Mami, tak jak to uděláme? No víš, jsi byl s tou první holkou na rande. Mami, fakt chceš ještě tu holku, kterou si otrávila tady zmiňovat? No byla jsem u ní doma a dívej, co jsem u ní našla. Proč jsi byla u ní doma? No, to je jedno, tady máš ty peníze a zkusí zbalit. Už ti moc hodin nezbývá. No to je pravda, už mi zbývá jenom 9 hodin života. Dobře, mami, tak jo, držte mi palce, jdu zbalit Josefinku. Tohle musí prostě klapnout. No ale ahoj, džunglí, co ty tady? No ahoj, Josefi. Hele, mám tady pár drobásků, jako já vím, že jsou to jenom drobný, ale nechceš to jít rozfofrovat třeba do obchodu nebo tak? No jasně, určitě ráda. Tak ušánku, a je tvoje. Maminka může jít domů. Jo, tohle vypadá dost slibně. Jdeme teda nakupovat. No, už se těším. No, džunglí, to si může koupit cokoliv. Hele, kup si cokoliv chceš a kolik toho chceš, protože dívej se, tačka Jungles má extrémně moc prachu. No, super. No, mě vypadá to slibně. Sice džunglí utratíš jedný prachy, ale stejně to je tam ty holky. A sakra, není to náhodou kluk Josefinky? A je strašně lovatej. Maminka ho musí zastavit, ale rychle. Někde by tady měla být moje holka. Napíšu SMSku. Říkala, že jde někam do obchodu, ale nevím kam. Takže si víš, co to ještě bude? Ne, Jungle, si tamhle můj kluk. Co, jak tvůj kluk? Ne, ty nemáš mý kluka, já mám být tvůj kluk. Momentálně 7 hodin života a ona řekne, že má jiný kluka. Děláš si srandu? Jenom ho půjdu pozdravit, jo? Tak tohle je moc. Nedá se nic dělat. Maminka musí zakročit. No ahoj, jak se máš? Já ráda tě vidím. To snad ne. Mami, ty jsi srazila. Ajaj. Já jsem chtěla překazit, aby se s ním nebavila. No mami, tak to se ti povedlo. Vypadá to, že žijou, ale budu potřebovat do nemocnice. No tak tohle si můžeme škrtnout, ale už je nepoužitelná. No mami, a kdo to asi udělal? No určitě ten kluk, co se vleze, neviděl, že jsou tady námluvy. Pane bože, ani se neumíš přiznat chybu. Koho máme dalšího v seznamu? Tak jo, mami, mám teďka někoho. Jasná tutovka. No to chci teda vidět. No dobře, mami, jdeme do školy. Tuhle účou musím zbalit. Dobře, džungli, tak volíme. Takže, mami, tohle je asi celá naše poslední šance, protože momentálně mám jenom 4 hodiny na to, abych zbalil holku. A co to je? No, moje učitelka. No dobře, mrkneme na ní. Tak si na ní posvítíme, tak... Co? Pane bože, co to je? To je učitelka nebo chodící zombie? Říkám, tohle je poslední šance. Moc toho v tom listu už nemám. Já jsem poblíhu, ale dobře. Mami, ale to není všechno. Je totiž celkem hlídaná osoba. Kdo by takovou opravdu hlídal? Já by někoho nepokousala. Ale ne, mami. Je tady ještě ředitel, který zrovna odjel. Nesmí mě s ní vidět, jinak bude průšvih. Dobře, o řídu se postarám. Tak jo, mami, ty tady musíš hlídat, aby nepřijel ředitel a já se tam nepozorovaně sníknu. Hodně štěstí. Neboj, mami, určitě mě nenachytá. No já spíš myslím s toho obludou. Aha, no, to máš asi pravdu. Musím se tamhle nepozorovaně dostat. Tak, už to tady jenom dopíšu. Dobrý, učitelka je v kabinetě a po ředitelovi nejsou ani stopy, takže pomalu sníknu se tam. Počkat, co mám dělat? To mám jako přijít a co jako? Mami, mám trošku problém, já vůbec nevím, jaký mám zbalit. Nemáš nějaký postup? Nevím, jak mám zbalit učitelku. Džunglí, nedá se nic dělat, prostě se na ní vrhni. Vrhni? Máš pravdu, nic jiného mi nezbývá. Tak jo, ale vběhnu tam totálně bez stylu. Ne, já se bojím, já se extrémně bojím. Všechny to učitelka, která má totální respekt, nemůžu tam jen tak vlítnout. Tak zpátky do práce. Měl bych ještě zkontrolovat paní učitelky, jestli dělají svoji práci. A sakra, to je ten poprda. Počkejte. Co je? Tady se škola zavírá. Prý je ve škole zombie. Celý to tady bohužel musíme zabednit. Co to děláte? No tak, a je to, tady už se nedostanete. To je nějaký vtip, ještě že znám boční vchod. Cože? No dobře, šmejde. Tak, tady je to prázdný. Ani náhodou, šmejde, zavíráme. Já se do té školy snad nedostanu. Tak jo, 3 hodiny života, už mi nic jiného nezbývá. Paní učitelko? Co chceš? Bohužel mi zbývá jenom 3 hodiny života, nic jiného mě nenapadlo.
Já, paní učitelko, tak co na to říkáte? Co to sakra? No dobře, asi jsem si to zasloužil. Takhle se chováš, paní učitelce? A teďka budeš mít samý pětky. No, totálně mě zlábala. Tak co, džungli, jak to vypadá? No, ta zblátila mě. Zkusil jsem jí dát pusu a nevyšlo to, nezbalil jsem jí. Tak to jsme, džungli, úplně v háji. Jo, mami, to je konec. Už nemám moc času na to, abych zbalil ještě někoho. Tak jediný, džungli, co můžeme udělat, se rozloučit. Ach jo, mami, jsem ještě mladý, na to bych umíral. Ne, co se dá dělat? Tak jo, Arture, můj nejoblíbenější koníčku. No, jediný koníčku. Přišel jsem se s tebou rozloučit. Bohužel, už mi nezbývá ani hodina života. Bohužel jsem nezbalil žádnou holku a tohle je konec. Měl jsem tě hrozně rád. Jo, a nedovol, aby máma s tebou bourala. Jo, taky mi budeš chybět. Takže džunglesi, koukám, že to nevyšlo. No já vím, asi jsem měl málo času, nebo já nevím. Však jsem ti říkal, že jsem expert, já nevím, co se stalo. Stalo se to, že jsi mi lhal a teď dopadneš úplně stejně, jak ten, co skočil z toho baráku. Co, to budu muset skákat taky? Ach jo, tak jsem to samozřejmě nemyslel. Prostě si tě odnesu. Prosím, prosím, dej mi nějakou šanci, když to nejde. Je mi líto, takhle to nefunguje. No dobře, tak co kdybych ti řekl, že jsem zbalil tvoji mámu? Mami, co tady děláš? To už bohužel není tvoje máma, ale moje máma. No prostě zbalil jsem jí. Mami, a ty, já s tímhle? Já to nebudu řešit, jdu radši pryč. Mami, on to normálně sežral s navijákem. Džungli, já si budu smrtka. To se teda opováš.